Já vás zdravím, milí diváci. Je tu opět Horáno a zase je tu reakce, klasicky. Bude jich čím dál tím více, takže se na to připravte. Samozřejmě nás čekají podcasty, to už jsem říkal, to budu snad říkat taky v každé reakci, mě přijde. A dokonce budou i nějaké vlogísky, budeme kupovat tu kameru, jak jsem říkal. Všechno bude, všechno se rozjede, za chvilku bude merch s tady tím krásným logem. Prostě Supamob bude růst, už máme 711 odběratel. Na to, jak jsme na to srali celou dobu teďka, ty poslední 2-3 měsíce, tak dobrý. Ale jedeme dál. No, k věci. Dnes tu máme reakci na mého oblíbeného rapera Jixna, který je z labelu Million Plus. Každý si zná Million Plus, je to nejúspěšnější label v Česku, možná, no určitě je to nejúspěšnější label v Česku v historii, to si myslím, že už teďka můžeme prohlásit. Jixn je jeden ze zakládajících členů, si myslím i. Jo, je. A vlastně je to rapper, který není až tak často vidět na scéně, protože si myslím, že on primárně až tak ani nejede rap. Nebo jako samozřejmě jede, ale myslím to tak, že on si myslím, že je i pilot, on dělá povolání pilota a proto to nejde třeba tak naplno jak Izo, tak to chci říct. No, nicméně vypadá to, že nás čeká album. Po dlouhé době, nevím ani po jak dlouhé době. Naposled myslím vlastně udělal s Sheenem Grál album, což bylo super album, to si pamatuju, to byl rok 2018 myslím, nebo 19, 18. No a vydal teda, Jixn vydal track Stejná cesta, vypadá to, že to je první track venku, možná ještě ten Switching Flows, nevím, jestli to bude na albu, to si nejsem teď jistý. No a ať to teda nezdržujem, jdem se na to podívat. Tady to vlastně vidíme, Stejná cesta, to je název tracku, Artist Jixn, vlastně album Obsidian, jo, album bude Obsidian. A Master dělal D-Cop, ten je myslím z Rychlých kluků, že? Mix dělal Deky, klasika. Andreas Gold dělal klip, mě baví, jo, jeho klipy. A tak, kameru, toho borce znám, Tomáš Holcunknecht, omlouvám se, ne, sorry. Jedem dál. Je to stejná cesta, na který nemám vysl... V prvé řadě je to takový jeho style. Je to on, Jixn, jako už teďka na první pohled, mně to k němu sedí, takový ten japonský styl, trochu, nevím čím to je. On není úplně typický rapper, jako je Izo nebo Nick, že by úplně mu záležil, nebo nerapuje třeba tak o hadrách a tak, jako bych řekl. Má takový svůj osobitý, hodně originální styl. Růže, jen jsem už dávno osekal všechno, co bylo jen přítěž. Jednou musí přijít ten čas, kdy v sobě zavěš to nevinný dítě. Postavíš se tomu jak chlap a ze snů uděláš svoje cíle. Připomíná mi to klip, víte jaký, ty vole, sorry jako, pamatujete si to, tam je na featu, nebo to má možná společný track s Viktorem Šínem, takový ten, jak tam je to, nemůžu dýchat, nespomenu si už, jaký jsou slova vlastně, ale tam vlastně jsou scény v takové zahradě podobné, možná je to úplně stejný místo, nevím. Se snou uděláš svoje cíle, ten správný směr na cestě je fokus, drill a tvrdá píle. Já a mý boys máme už za sebou ušlý míle a každý další krok na... Já a mý boys máme za sebou ušlý míle. Pravda, že jakože fakt má, jo. Jako to... to nelže. Cestě je zároveň cíle. Mám čas a náladu poslouchat kolem sebe dream chasery. Lidi, co ve svý existenci honí jen materiální sny. Jako keď jsem byl úplně stejně vygumovaný dek. Měl jsem hluboko do kapsy a chtěl žít život jak rapuje klip.
Ty hladový oči, co po něčem pranou a neví, jak si to vzít. Dokud o věcech jenom sníš, tak seš loser jak ostatní. Čekat na zázrak, co přijde z nebe, to opravdu nestačí. No, je to takový klasický poselství a hlavně teda mně přijde, že toto zní z úst rapperů Milion Plus úplně nejčastější, že vlastně oni nesní, oni si ty sny plní. Životní manou je časté, roudí, nikdo už nevrátí. Přemýšlej sám, jak naložíš sní, potlač materiální chtíš. Chtěj tě prodat stupidním sloganem životní styl, co se nekoupíš. Víš, co to musíš umět žít, musíš zatím naplno jít. Přestat hrát to skurvený divadlo, ať se ohrajou ostatní. Nemusíš bejt jak ostatní, udělej sám to, čemu věříš. Poznej v sobě svoji sílu a pak se všechny vody vyčeří. Přestaň vzývat falešný bohy, který vidíš na displejích. Všichni jsme byli jen vesmírný prach a každý se v něj obrátí. Jako dost, já nevím, co bych úplně k tomu řekl, jo, ale klip teda je fakt hezký, moc hezký. Po dlouhé době zas takovej jako nejenom flex, jo, jako nejde jenom o flex. Je to stejná cesta, na které... No tak zrovna teď už asi už, teď jsme přišli zrovna do scénérie, kde o flex asi už půjde. Nemám vyslaný růže, jen jsem už dávno osekal všechno, co bylo jen přítěž. Jednou musí přijít ten čas, kdy v sobě zavěš to nevinný dítě. Postavíš se tomu jak chlap a ze snů uděláš svoje cíle. Ha, ze snů uděláš svoje cíle. Ten správný směr na cestě je fokus, drill a tvrdá píle. Tomu sedím, vypadá fakt jak samuraj. Já mý boys máme už za sebou ušlý míle. A každý další krok na cestě je zároveň cílem. Říkali, že rosteme jen pro kriminál. Teď mý slova dokazujou, že život není jen černá bílá. Toto se mi vždycky na Jigsnovi líbilo. Takovej ten jeho zpěv. Toto, jak řekne, pro kriminál. Říkali, že rosteme jen pro kriminál. Teď mý slova dokazujou, že život není jen černá bílá. Na ulici nosí lidi naše hesla na mikinách. A věř tomu, že já vím, co je dřít za minimál. Být nezávislý na penězích je mý poslední přání. A moc dobře vím, že své zlatem kolem krku nezachráním. Ho, rozhodně nezachráním. Přes mou vůli se mnou všechny ty sračky občas hází. Je to stejná cesta, na který nemám vyslaný růže. Jen jsem už dávno osekal všechno, co bylo jen přítě. Tyjo, poprvé tady vypadá aj Hasan drsně, tyjo, to čumím. Jednou musí přijít ten čas, kdy v sobě zabiješ to nevinný dítě. Postavíš se tomu jak chlap a se snů. Už jsem si říkal, kde je Izo, už jsem si říkal, přece tam nebude chybět a už je tady. Uděláš svoje cíle, ha, se snů, uděláš svoje cíle. Ten správný směr na cestě je fokus, drill a tvrdá pí. Počkat, on má jako Louis V bundu, jo? Jako security. Se snů, uděláš svoje cíle, ten správný... Tak to jo. Tak to jo. Tady asi vidíte obrázek toho, jak se Milion Plus daří. Jejich sekuriťák má prostě bundu nebo vestu, kde je na ní Milion Plus security. Louis V, teda samozřejmě jsem chtěl říct jako Louis V vestu. Nebo bundu, nebo to je bunda, vesta, nevím, asi bunda. Moc, popravdě se mi moc nelíbí tady ta scéna, jak stojí, jako, jak jsou v tom zeleným. Přijde mi to takový lacinější oproti tomu, co tam bylo jako předtím. Myslím tím, jak tam byl v té zahradě, v tom nějakým tom domě, já nevím, jak se jmenují ty domy pro ty samuraje, nebo prostě takový ten ta japonská architektura tam byla vidět. A teďka jsou tady a zase mi líbí je na nich vidět, že jsou, jak říká Nick, tento bratrstvo. Milion Plus je bratrstvo. A je to vidět, protože dívejte se, najednou Jigson po 100 letech se zbudí, jde udělat track, což jako nemyslím jako špatně. A oni jsou všichni naskládaní před jeho albem v klipu prostě na tracku, aby prostě potvrdili tu sílu toho labelu zas. Že tam není třeba sám nebo s někým, jenom s jedním, no tak, jako líbí se mi to, jako jak zase je vidět, že jsou prostě i s tím Jigsnem a toto, jo. Ne, že by předtím nebyli, ale víte, jak to myslím. Že hnedka jsou v prvním klipu na jeho tracku.
směr na cestě je fokus, drill a tvrdá píla. Já mý boys máme už za sebou ušli mý. Mně se líbí ten Ray Rufus, tyjo. Ten má, ten prostě, on má úplně style. Drill a tvrdá píla. Ty brýle úplně mi přijdou ikonický. Jakože normálně už se takový brýle nenosil, ale na něm to vypadá už hustě. Mně se líbí, jak si z něho, jak, já nevím, jak on se dostal k ním. On prostě je najatý sekuriťák a pro ně. A mně přijde, kdyby byl už, oni ho určitě jako berou už, oni by asi kdyby tady byli, tak řekli, že tak by řekli, že ho berou jako součást labelu, ale je to hustý, je to furt jenom sekuriťák, ale přijde může v klipech, všude prostě, to je brutál, to se mi líbí. A my boys máme už za sebou ušli míle, a každý další krok na cestě je zároveň cílem. Obsidian. No, co bych k tomu řekl, je to, co se týče textové stránky, přijde mi to taková klasa. Úplně něco, co bych spíš asi čekal, no, u Jixna. A třeba to Switching Flows mě dostalo víc liricky. Toto, jako je message je tam správná, super, moc se mi ten track líbí, je jako hezký. I klip se mi líbí, ale neříkám, že mě tam teda něco úplně šokovalo, to ne. Že by mě to vyrazilo dech, třeba nějaký lyrics úplně, jo. Je tam víceméně taková klasika, ale je to moc hezký track, moc hezký klip. Nevím, co bych řekl víc. Takže uvidíme se u další reakce. Já ti moc děkuju, že jsi na tuhle reakci podíval. Budu jich dělat teďka čím dál tím víc, i třeba Karel, to ještě nevím, uvidíme. A budou ty podcasty. Už to opakuju asi po 50. Tak jo. Tak se měj, doufám, že jsi se reakci užil a zatím ahoj.